Ale myslím si, že jsem byl takovým prvním průkopníkem v tom táboře, co jako začal používat tu břitvu, nějaký jako modernější střihy, co se týče pánskýho. Mahulenu Bočanovou jsem střihal, Tomia Okamuru. Aha. 20% kadeřníků má jako potom duševní problémy z toho, že je ty zákazníci normálně přetížej. My jsme takový psychologové, jo, my kadeřníci, už si jako určuju, kdo ke mně bude chodit. Low taper fade úplně nenávidím, kámo, vůbec. Mám tady třeba tohodle borce a řeknu, hele, to chci teďkon. Střih, to vůbec neposlouchejte. Kadeřník, rozhodčí moderní gymnastiky a hudební interpret. Ve studiu vítám Míru Petržilku. Dobrý večer, ahoj. Míro, čau. Ahoj, Podle Honziku. kolekce Katky Bohuslávkový jsi táborský týpek. Seš i táborská duše? Myslím si, že už táborskou duší jsem. Tyvago, jsem tady strašně dlouho, 11 let jsem s manželkou, takže si myslím, že už si dokážu o sobě říct, že jsem táborská duše. Seš i tou profesionální cestou v táboře nejstarší barber? Jo. Takhle, abych zase tady nevznikly nějaký jako dohady. Vy se neozvali, když to v komentech nebo něco? 10 let působím v jednom kadeřnictví, který se nachází tady v Táboře. Jsem tam jako moc spokojený, ale asi bych neříkal, že jsem prvním kadeřníkem, jako chlapem tady, to vůbec ne. Jasně. Byli tady už přede mnou chlapi a jsou tady jako furt, ale myslím si, že jsem byl takovým prvním průkopníkem v tom táboře, co jako začal používat tu břitvu, nějaký jako modernější střihy, co se týče pánskýho. A někteří lidé, kteří ke mně chodili, klienti, si i svoje holičství potom otevřeli, ale vůbec nemají s kadeřničkou nic společného. Aha. Jaký je v tom teda vlastně jako rozdíl, když řeknu barber a kadeřník, jsou to jako stejné věci, nebo v čem jsou ty nuance, ty rozdílnosti? Asi tam není nějaký rozdíl. Tam jde spíš o to, že prostě dneska je moderní říkat jsem barber, jsem holič, ale vlastně furt pracuji s vlasama. A ne nadarmo se říká vlasům kadeře. Takže prostě kadeřník seš jako chlap, tak jako na pánský, na dámský. Jo. Neřešil bych asi nějaký velký rozdíl. Dneska je prostě trendem být barber a být jako dámský kadeřník. Ale za mě je to furt jedno a to samý. Já si nehraju, že bych byl něco víc, než je. Jasně. Nebo jak nevím teďka, jak by to správně řekl. Prostě střiháš chlapy, střiháš. Dámský, pánský, obojí se věnuju a dělám holení vousů, barvení vlasů, dámský baleáže, ombre, každý ať si to vezme jak chce. Co tě baví víc třeba? Je velký rozdíl mezi dámským a pánským účesem? Ty vago, nevím, těžký je to. Bylo období, kdy jsem nechtěl dělat už vůbec dámský. Určitě jsem se jako specializoval víc na chlapy, na ty fousy, na všelijaký ty fejdíky se tomu říká, že jo. Low taper fade? Low taper fade úplně nenávidím, kámo, vůbec, jako to je, za mě low taper fade, prosím vás, všichni, kdo půjdete na low taper fade, uvědomte si, že za 14 dní budete naštvaný, že jste ostřihaný, protože to nevydrží nic prostě. já znám jenom tu hlášku, a nevím vlastně, jako co to je. Low taper fade je prostě střih po stranách a vzadu. Mhm. Je to do delšího střihu, že ty vlasy jsou relativně jako furt dlouhý a jenom tady v těch místech okolo uší a krku je to udělané jako do ztracena. Ale za 14 dní je to odrostlý a vypadáš jak květák. Jakože skutečně. OK, takže bacha na květáky. A že jich dneska chodí v tom táboře. Jo, je to nebo vidět. celkově, že jo. Všude prostě low taper fade a midi fady a bla, bla, bla. Já ani jako tady to oslovení těch všelijakých střihů, možná to bude znít blbě jako pro diváky nebo pro posluchače, že jo, nevím, kde to posloucháte, sledujete, tak prostě nemám to rád. Všelijaký ty low taper fade a mid fade a low fade a já nevím, baskaty a podobně. Prostě za nás, že jo, když jsme byli my mladí, tak to bylo prostě dostracená a nebo hlavu s trojkem. Jo, a buď si chtěl dostracena prostě kousíček nad ucho a nebo až nahoru. Nic jiného nebylo. A prostě dneska všichni jako řešejí, jaký budu mít účes, aby to bylo co nejvíc trendy. Za mě úplně zbytečný. Když říkáš za nás, to si řekl, kdyby ti bylo třeba 40 a ty zase já nejsi tak vím. starý, ale jak Ne, se to třeba vyvinulo? Víš, jakože jsi k 30, takže vlastně po 30. Čerstvě. Já jsem ti chtěl ubrat. Jsi hodně. Že víš, jako jak sleduješ třeba ty rozdíly, že ty účesy plně jako definují i dobu. Ty už to děláš, jak dlouho to děláš? 11 let.
11 let jsem v Táboře jako kadeřník, ještě předtím jsem byl rok v Praze. A když budu brát, že i to, že jsem byl v Budějovicích, tam jsem byl půl roku a plus školu, takže nějakých 14 let dělám kadeřničinu. I se školou, jako se střední. Jak vypadá třeba střední škola, nebo když bys pozoroval ty trendy, co jste třeba vám ukazovali, jak vypadá ten nějaký trendy účast třeba na střední a teď by si řekl prostě, jak to jako plyne za tu dobu? Dobrá otázka, tyjo. Za mě se toho moc jako nezměnilo. Spíš se to tak jako uhlazuje, že ty věci nemají za mě třeba takový náboj, jako měli dřív. Dřív třeba ty dámský střihy za mě byly mnohem výraznější a dneska jsou spíš takový jako jednolitý, jednoduchý, do tupa, do rovna, jsou třeba jaký ty extravagantní ofiny. Za mě to úplně jako není. No, takže od té doby se toho změnilo docela dost, ale nemyslím si, že k lepšímu. Co se týče barvení zase, tak to za mě je mnohem lepší, protože dneska ten trend je o tom mít hodně přirozenou barvu u hlavy a následně do délek jako to mít třeba zesvětlený nebo nějaký jiný barvy. A to i u chlapů. Podotýkám, že hodně chlapů se taky jako dneska barví, že jo, dělají si všelijaký extravagance. Máš nějakou nejzajímavější extravaganci, co jsi dělal takhle? Hele, zrovna nedávno jsem dělal chlapíkovi modrou hlavu. Byl nějaký fotbalista, co slavil postup nebo tak něco? Jo. Já jsem teď hokejisty právě z Táborska, víš? Jasně. Ty by šli si možná. Ty by šli, kohouti mají modrou v jasně. tom. Je to fotbalový fanoušek, je to fanoušek jedných z pražských S. Nechci zmiňovat který, jasně. Ale ta barva se ani k jednomu tomu týmu nehodí. Je to modrá prostě a doslova je to modrá asi jako tento polštář. Jo. Midnight Blue. Přesně. Ale, takže kdyby jsem vlastně za tebou jako přišel, jo? Jak často se ti stává tohle? Já přijdu prostě. Mám tady třeba tohodle borce a řeknu, hele, to chci teďkon. Tak a zrovna... Stává se ti to často. To diváci, zrovna s tímhle účesem Honza za mnou přišel, jo? To bylo tajemství. Pojďme si to prozradit, zrovna s tímhle přišel. A ten, třeba s tímhle. To takhle ukážu. Jo, jako stává se to. Aha. Ale je důležitý, aby ten kadeřník jako prostě věděl, nebo nemusí to být kadeřník, může to být vizážista, může to být stylista, kosmetička. Je důležitý, aby ten člověk dokázal jako pracovat s tím obličejem, nebo s tvarem hlavy, s posazením očí, obočí, jaká je barva obočí a tak dále. Takže prostě to je důležitý. Stává se to dost často. Že si to právě pamatuju jako na sobě, jo? Že jsem prostě přišel a teď jsem měl nějakou fotku, že jo, Brada Pitta a ono to není, že chceš účest Brada Pitta, ty bys chtěl být ten Brad Pitt. Přesně tak, ty se chceš jako přímo jako vcítit do té osoby, kterou ty přineseš. Ne? Přesně, jo. Takže stává se ti, že ty lidi třeba řekneš, hele, tohle ti prostě neudělám, že to jako tobě to nebude sedět, nebo není to dost dobrý, jo. Stává se to hodně často a někdy to nerad někdo slyší, že mu prostě řeknu, myslím si, že to není pravý ořechový, protože prostě neříkám to tak jako napřímo, že ho musíš to říct jako kulantně, takže prostě řeknu, seš tlustej, nemůžeš mít prostě skluzavky jako rytmus, protože ten už něco zubnul, ale jo, stává se to dost často, že prostě jim řeknu, není to adekvátní k vám, k vašim vlasům, nemáte stejný vlasy, máte to řídký, máte to hustý, nemůžete mít vlny, protože vaše vlasy jsou hřebíkový, nejde to. Jak to vlastně získáš, tu jako knowledge, nebo tu znalost toho, že zvládneš posoudit ať tu hlavu, nebo ten typ účesu, to se učí jenom jako na škole, nebo to je nějaký prostě tvůj skill, co? Nějaká diagnostika toho daného člověka, nebo jako analyzace. Analyzace? To zní blbě, ne? Já si myslím, že... Analyzace? Jo, analyzuješ člověka. Takže analyzace. Analýza, to je to lepší slovo. Určitě se to učíš na škole, máš tam prostě od toho jako daný předměty, ale za mě praxí. Určitě praxí, samozřejmě někdo musí postupovat školení, protože nemá třeba takovou fantazii na to. Já taky samozřejmě školení mám nějaký, ale nemám jich asi tolik, abych to mohl jako někde prezentovat nebo tak. Takže jako praxe, školení a chtíč. To je základ. Si myslím teda osobně. Jak vypadá třeba takový ten jako edukativní život, když by si chtěl vzdělávat? Právě třeba ať už je v trendech, nebo víš, jako když přišel ten první moment, kdy jsi vzal prostě mašinku jako do ruky, strojek. A tak učil se různý věci. A jsou k tomu třeba normálně jako certifikace nějaký, nebo... 100%. Jo? Normálně za každý školení dostaneš certifikát za to, že jsi to absolvoval. Je to... A záleží samozřejmě, co jsi absolvoval. Školení třeba čeho? Školení, já jsem podstoupil nespočet školení, co se týče barvení, protože jsem měl přesně jako to období, kdy jsem chtěl jako hrozně barvit. Takže pod všelijakýma značkama jsem si dělal školení. A pak mám školení třeba
což si myslím, že za mě je úplně super to školení, jsem za ně hrozně rád a už je to strašně dlouho, co jsem ho absolvoval. To tady byli barbři z Ameriky, Julius Caesar, prostě chlapík se jak fakt jmenuje, jako Julius Caesar a ještě je to Vietnamec. Okay. Takže prostě paradox. A to za mě bylo úplně fantastické školení v Praze, bylo to celodenní školení od rána až do večera, neskutečný jako množství střihů se tam vyzkoušelo. My jsme tam potom mohli mít barber battle, kterého jsem se jako nezúčastnil, protože jsem na to neměl jako prostor a hlavně jsem to jako nevěděl, nebo ne, jako já jsem to prostě nevěděl, že můžu si vzít sebou jako svoje nástroje a mít modela. Byl jsem tam s kolegama z Budějovic, kteří to taky nevěděli, ale navzájem si tam koupili strojky a prostě se střihali navzájem tam. Prostě byli tam 4 kolegové se mnou z Budějovic, v barbershopu, kde jsem pracoval v té době, nebo taky pracoval, a oni si řekli, tyjo, tak jdem do toho. Koupili tam holící strojky, které se tam prodávaly, 2 koupili, 2 se nechali ostřihat. To bylo to super, jako úplně jako random věc a šli do toho. Hustý, takže barber battle je prostě 2 lidi stříhají jako ve stejnou chvíli, hodnotí se jako jak rychle, jak dobře. Ale tam bylo 16. Aha. Tam bylo 16 barberů, 16 modelů a ty školitelé, kteří tam jako procházeli, tak hodnotili tvoji rychlost, tvoji přesnost a vlastně finální jako dojem toho účesu. Jestli jsi zvolil správný tip k tomu danému člověku. Kluci, vlastně ty kolegové, musím říct, že jeden z nich se umístil snad 5. nebo něco takového, ale taky z toho důvodu, že se znají, že jo. Oni přesně věděli, kde má jakou pihu, kde má jaký... Jeho zanalizovaný. Přesně, úplně zanalizovanýho, doslova. Že právě třeba i s tím průběžným doučováním, nebo tak, bych řekl, že hodně lidí si třeba myslí, že je to o tom, že ráno prostě přijdeš v 8 do salonu, jo, když tady končíš prostě 8 hodin, jak si stříhal někomu hlavu, ono jako to asi není úplně ty jsi živnostník, že jo, takže to není jako běžný den normálně. Jak to třeba vypadá, to je ten běžný den, když i třeba nakupuješ nějaký produkt nebo takhle obecně, víš, že to jako není jenom o tom stříhání, hádám. Hele, určitě to není jenom střihání. Je tam dalších XY věcí, které musíš jako řešit, ať je to funkčnost strojků, ostrost nůžek, veškerý množství těch stylingů, aby se měl všeho dostatek. A k tomu třeba v tomu průběhu dnu, samozřejmě ráno staneš, klasika, rutiny, přijdeš do práce, první co, zkontroluju si strojky, jestli je mám všechny promazaný, jestli jsou čistý, vydezinfikovaný, takový ty prostě standardní věci, hygiena, prostě ručníky musíš mít čistý, že jo, žiletky připravený, všelijaký dezinfekce na strojky, na nůžky, jo, všeho musíš mít jako dostatek, no. No a pak ti přijde první klient a už ti začne koloběh. A jedeš celý den? Hele, většinou ne. Jelikož mám dceru, že jo, tak si ji potřebuji nějaký věnovat, manželce se chci věnovat, takže se snažím to tak nějak jako rozkládat práce, manželka, dítě dohromady, aby to všechno nějak fungovalo. Takže prostě každý den končím různě, ale nejčastěji okolo 4. hodiny, takže úplně jako, že bych se tam jako strhal do morku kostí, to ne, no. Začínám v 8, končím ve 4. Jsou dny, kdy začínám zase později a později končím. Rozumím. A předtím, než byl v Táboře, tak si říkal, že jsi byl v Praze. Stříhal třeba nějakou celebritu, protože máš za svou už jako nějakou kariéru, něco jsem zaslech, že ptám se, protože vím, že jako jo nějakou, ale jak na tom vlastně takhle si máš nějaké jako takhle střípky, nebo? Mám. Jako za mě těch celebrit bylo relativně dost. Mahulenu Bočanovou jsem střihal, Tomia Okamuru, toho jsem střihal vlastně v kadeřnictví pouze jednou, abych to jako upřesnil, protože ho střihala moje kolegyně a ta zrovna ten den marodila, takže jsem ho střihal já. Pak jsem střihal Langmajera, ne Jiřího, ale toho jeho bráchu. Nevím, jak se teďka jmenuje jménem. Lukáš, myslím. Lukáš. Tak Lukáše. A asi můj takovej největší hřeb, co si myslím, že se mi jako nejvíc povedlo, tak jsem česal Lejlu Abbasovou na předávání cen Anděl. Nejen, že jsem jí česal, já jsem jí líčil a oblíkal. Takže to bylo takový jako moje asi úplně nejvíc. Ale pak samozřejmě máme celebrity tady třeba od nás z Tábora, právě třeba Tomáš Snášelů, který že jo, zastupuje Rytmuse, nebo respektive celý Kontrafakt, je majitelem společnosti Mafia Records, nevím, jestli můžu takhle jmenovat tady. Jeho bráchu, Davida Snášelů, taky, že jo, výborný podnikatel, úspěšný podnikatel. Nevím, koho ještě jinýho. Tebe?
Tebe vlastně? To nevím, jestli máme tenhle status, ale děkuji. A jo, já si myslím, že už dneska jo, jsi jako úspěšný, šikovný kluk, tak si myslím, jako, že tě můžu jmenovat do nějakých jako tady už místních celebrit. Budu se červenat. Jo, to tady díky. Se potom vyřeší. Slumí se světlo. Ano, poprosíme produkci. No a třeba z druhé strany, když to vemu, máš i zážitek jako opačný, že se jí to třeba někdy jako fakt jako nepovedlo, protože já, když jsem dělal přípravu, tak jsem si schválně, že to jako zajímalo, jak je právní režim, když se nepovede účes. A protože to smlouva o dílo, stalo se někdy, že ti někdo vytýkal vady? Počkej, ještě se vrátím. Jakože někdo může přijít skutečně reklamovat. Jasně, to seš normálně, je to smlouva. A hojit se na mě v úvozovkách. Nevím, jestli hojit, jako, ale prostě zaplatil za nějakou službu, která nebyla provedena kvalitně, v té jakosti, jakou si představil, takže vytýkal vadu. To vůbec neposlouchejte. Takže jo, aniž bych tady rozbíral to právo, tak mě spíš zajímá, jestli se ti tohle třeba někde stalo, jo? Jako někdo, nejsme dokonalí, takže stalo určitě, za ty roky nějaký karamboly byly, to je jasný, tyjo, tak nikdo nejsme dokonalej, že jo, stane se ti, že obarvíš vlasy, ale vlas vůbec nechytne třeba, protože prostě zvolíš špatný postup, že jsem obarvil klientku, která byla naprosto šedivá a já jsem prostě nezvolil správný označení barvy, byl jsem ve stejném odstínu, všechno, ale ta barva mi prostě nechytla. Nebo jsem to už je teda fakt jako dlouho, to bylo tady v jiném kadeřnictví v Táboře, když jsem se jako sem přistěhoval, tak jsem střelal pána, strašně dobře jsme si jako popovídali, výborný, všechno dobrý, ostřihám ho, sundám mu tu plášněnku a říkám všechno v pořádku a on, jako za tohle chcete zaplatit? A já v tu chvíli jsem myslel, že si dělá srandu, že jo? A říkám, no, chci. A on, to nepřipadá v úvahu. A já, to je třeba jeden ze způsobů řešení té vady, no, že prostě. Ale ten člověk vypadal fakt výborně, jo, vlastně všechny ty kolegyně, kteří v tom salonu byli, i ta recepční, která vlastně v tom salonu jako dělá recepční a kasíruje ty lidi, vůbec tomu nerozuměla. Vlastně nikdo tomu nerozuměl, protože ten člověk vypadal ty vogo, 1A prostě, luxusně. Prostě odešel, zerval mě tam, já jsem tam stál, jak tvrdý, i říkám, co teď? Třeba vyšel ven a řekl, jo, ušetřil jsem. Přesně, jsem v pohodě. 5 kilo v kapse. Přesně. Jako fakt jsem tomu nerozuměl vůbec. Takže se to děje. Nebo pak odbarvuješ jako chlapům vlasy třeba a doufáš, že jako se to odbarví do nějakého tónu, to se třeba taky nepovede, tak to potom musíš zachraňovat všelijakýma jako přelivama. Ale víš co, to je o tom, že vlastně ty vůbec nevíš, jak ten vlas bude reagovat, jak bude prostě chtít přijmout tu barvu nebo ten přeliv. Takhle, když k tobě ty lidi chodí, jak to máš postavený? Máš spíš, že přichází jako fluktuace hodně lidí, nebo máš nějaký prostě stálice? Jak to máš s klientama? Jsem ve fázi teďka, že docela dost lidí by ke mně chtělo přijít. Já se snažím někomu jako víc vstříc, protože už si jako určuju, kdo ke mně bude chodit. Já vím, že to zní jako nějak jako povýšeně, namyšleně nebo něco. Toho úspěchu. Ale už dneska, nevím, jestli můžu říkat datum, kolikátýho máme prostě konec května a já vím, že prostě do půlky srpna mám plno. Takže vím, že prostě červenec, půlka srpna a mám full. Takže prostě si určuju lidi a taky, když se jako ke mně chtějí objednat, tak se jich ptám, jak moc jste flexibilní s časem. Protože je hrozně hezký, že ke mně chcete jít, já si toho vážím, ale já nemůžu v termín, kdy chcete vy. Já vás můžu vzít v termín, kdy můžu já. Jasně. Většinou to vyjde, protože ten zájem o mě nějaký je, za to jsem hrozně rád, že jo? Ale ne vždycky všem vyjdu vstříc podle jich. Takže ty stálice máš potom ve finále. Jo, pardon, k těm stálicím. Jo, mám hodně stálic. Třeba na procentaž máš jako, že 80% stálých zákazníků, určitě. A pak máš nějaký okýnko? Určitě. To jako si myslím, mám fakt jako spoustu klientů, co ke mně chodí každý týden. Každých 14 dní, každý měsíc a furt se točí, furt se to cyklí. Jasně. Zdravím Paťu Šmejkalu. Paťa Šmejkalu, přesně taky. Protože ten k tobě chodí třeba jak dlouho, nebo víš, jako i my, to už je pár let. A důvod, proč je to zajímavý, právě jako fakt. Bláho, kolik let ke mně chodíš? No. Jako troufnu si říct, že 9 let určitě. 9 asi, no. Protože není tajemstvím, že tvoje mamka chodí k nám do salonu, chodí teda na jiný služby než ke mně, ale ta tam chodí 100% 10 let. Protože těch 10 let my letos slavíme. Takže minimálně teda 9,5, co jsme tam, tak tam určitě chodí. A ty s bráchou ke mně chodíte určitě plus minus tu stejnou dobu. To je hustý, že to je jako docela velký čas, to je dekáda, že jo? A to je prostě zajímavý časový úsek.
Takže vlastně ta moje otázka je taková, ty žiješ s těma lidma ten život, jako jo, že vidíš ty úspěchy, třeba neúspěchy, prostě, no jasně. Svatby, děti, všechno, změny práce, víš? Maturity, vysoký školy, jaký to je to vlastně takhle vnímat? Když to vezmu takhle, je to úžasný to vnímat z toho pohledu, že vidím, jak ty lidi rostou. Jak jako se z dětí stávají ženy nebo muži. Jo, že prostě vidíš ten jejich růst. Tu cestu, přesně. Jo, prostě byl klučina, který chodil na střední, některý kluci chodili ještě na základku. Ze základky šli na střední, ze střední šli na výšku a už mají po výšce. Je to prostě neskutečný. Jejich první vztahy, jejich první sexy, jejich první, nevím, vztah s alkoholem, jejich první opití. A je to neskutečný to vnímat, jako mě to hrozně baví. A je to boží, protože vlastně my jsme takový psychologové, jo, my kadeřníci, nejen kadeřníci, abych to řekl, služby jako takový. Mm-hmm. Ať jdeš na pedikúru, na kosmetiku, ať jdeš k masérovi, masérce, vždycky si tam s tím člověkem jako pokecáš, jo, o tom, co se ti dělo, co se ti bude dít a tak dále. Takže vlastně je to super. No, tak to jsme nahrál, tak když tohle povídáš a říkal jsi, že je konec května, slavil jsi 27. května? Co bylo 27. května? 27. května byl den duševního zdraví kadeřníků. Ne. Jo. A na jaký den to přicházelo teďka? Dneska je 29. Dneska je čtvrtek, takže asi v pondělí? Říkám to správně? V úterý. V úterý. Jak jsi oslavil úterní den duševního zdraví kadeřníků, když jsi právě psycholog a terapeut zároveň? Ty bláho, ani nevím, co jsem dělal v úterý. Takže neoslavil. Prostě. Takže neoslavil. Já jsem totiž tady, našel jsem článek, který přesně říká, že kadeřník je zároveň psycholog. A mně se to hrozně líbí. Tady píšou. Kadeřnice si leckdy vyslechnou podobnou várku stížností jako profesionální terapeut. Ano. Proto i oni nesmí zapomínat na své duševní zdraví. Výzkum BUCSI uvádí, že každý pátý kadeřník trpí úzkostovou poruchu a říká, pravdou je, že kadeřníci jsou často pasováni do role terapeutů a osobní problémy, které slyší, jsou téměř stejně rozmanité jako ty, kterými se zabývají odborníci na duševní zdraví. Některé země už tento specifický vztah zaznamenaly a dokonce nyní nabízejí kadeřníkům specializovaná školení o tom, jak pomoci zákazníkům, kteří se jim svěří s náročnou životní situací, protože a výzkum z toho říká, že 20% kadeřníků má jako potom duševní problémy z toho, že je ty zákazníci normálně přetížej. Amen, to bych normálně nechal zarámovat. Takže to je pravda. A do každého kadeřníci bych to dal. Je to pravda. Dost často se setkáváme s tím, že k nám chodí manželové, s milenkou i s manželkou, nebo ještě hůř i s druhou milenkou, jako je jich takový, to mazec docela. Ok, rozmanitý. Je to rozmanitý, no. Co k tomu, je to pravda, všechno, co jsi tam řekl, je prostě je pravda. Jo. Já osobně mám výhodu v tom, že ke mně chodí i terapeutky. Takže my to vlastně jako spojíme. Ona ke mně jde na vlasy a zároveň se jako popovídáme, že já se jako jí vyříkám z toho, co jsem prožil, zažil, viděl. Započtete si to prostě. A plus minus vlastně děláme takový jako business navzájem. Že to bereme. Je to super. Vyhovíme si. Ještě jednu statistiku, když jsem zmínil ty milenky, jsem zjistil. A to je, že muži se cítí víc provinile, když podvedou svého kadeřníka, než kdyby podvedli svoji ženu statisticky. Jo, já jsem třeba právě párkrát nastala situace, kdy jsem jako nešel k tobě. Já jsem se cítil hrozně. Bolelo to i mě. Jako když jsem to měl třeba na promoce právě, tak jako já jsem si připadal úplně šíleně, že jsem šel někam jinam. Taky jsi mi psal hned druhý den. No právě, já jsem to udělal. Já jsem to, neunesem to v sobě. Já jsem to jako taky těžce nes, že jo, na maturu jsem tě česal, na maturitní ples jsem tě česal, ze základky, počkej, když jsi začal ke mně chodit? Myslím, že na střední. Už na střední to bylo. Jo? Myslím, že to byla střední, no. Asi jo. Ne, hele, víš co, já... A jestli to má takhle jako i další lidi, víš, jako tvoji zákazníci, že máš dlouholetý, tak právě jestli někdo schýzuje, že 3 měsíce prostě se neostříhal a řekne ne, prostě to vydržím, ano, protože chci za mírou. Mám takový, ale pak mám zase takový, kterým to je vlastně úplně jedno, kam jdou. Jo, jsou jako spokojení s tím, jak je střihám, ale když se prostě stane, že nemůžu, je dovolená, marodíš něco, tak já je pošlu i jinam. Já s tím jako problém nemám. Já
se řídím tím, že můj klient není můj majetek a vlastně, když bude potřebovat ostřihat, tak může využít jiné služby. Těch kadeřníků a holičů a všeho je tady nespočet v tom táboře, nebo i v širokém okolí. Takže prostě jako, ať mě klidně podvedou, ať se jdou potom vyspovídat. Do kostela. Do kostela, přesně, vlastně. ano, a já to přežiju. Ale někdy to bolí. U takových těch klientů, kteří jsou fakt jako stálí a víš, že prostě jako vlastně tam už není ani jako poměr klient, kadeřník a tam už to vzniká jako takový to pevný přátelství. A potom, když jako ten přítel jde někam jinam, to je přesně na to narážím. No, a já si řeknu, hej, tak co zkoušíš vůbec na mě tady, jako ty končíš, brácho, jako končíš? Ne, nedělám to nikdy. Ale jako je to nepříjemný. Nezní to, no. Je to nepříjemný prostě potom, když ten člověk jako odejde někam jinam a ty vlastně třeba nevíš důvod, jo, můžeš všechno, dáš mu termín, někdy se stává, že prostě jako v tom schonu prostě neodepíšu, neudělám ten termín, je to tak prostě, každý máme chyby a potom jako to u někoho to těžce koušu. To jako jo, to bych lhal, že ne. Ale je to, co to je. Někdo odejde, někdo přijde. Život, přesně. Máš takhle, protože máš to rozmanitější než jenom střihání, ale máš takhle nějaký vzor třeba svůj kadeřnický, anebo nějaký plán jako do budoucna, taky kadeřnický sen? Určitě bych chtěl mít svoje kadeřnictví někdy. Momentálně pracuji v kadeřnictví, že jo, který není moje, jsem tam jako v nájmu, ale jsem tam jako nesmírně spokojený, protože bych tam nevydržel 10 let. Měl jsem samozřejmě nabídky na to jít někam jinam. Zároveň jsem pracoval v jednom holičství v těch Budějovicích, jak jsem už říkal, takže tam jsem vlastně vydržel 4 roky. Jezdil jsem tam na hostování, ale tím mým cílem by bylo otevřít si svoje kadeřnictví, holičství, je to vlastně úplně jedno. Už se o tom jako nějak jako už nad tím nějak jako přemýšlím, protože mám brášku mladšího, který šel na kadeřníka, jsem mu vzorem, což mě je jako hrozně příjemné. Rodinný kadeřnictví. Jako mě to imponuje. Tak nějaká jako domněnka v tom, že bych jako si mohl udělat, nebo myšlenka mi tam jako lítá, no, s ním společně právě. Ale on je v prváku ještě, takže ještě máme nějaký čas. Máš 3 roky nastavení, business plán. Máš konec prváku, takže 2 roky, no. Plus ještě bych chtěl, aby se třeba někde zaučil. Nějaký takový to klasický kadeřnictví v těch nákupácích, nebo tak, aby jako si prošel takovou tou tvrdou přípravou, aby nešel rovno do hotovýho, víš, jako takový to, tak tady máš... Taky ten drsnej typ otce, že mu to jako nechceš mu to prošlápnout. Ale ne, tak nechci nikomu dělat cestu, že jo, tak jako prostě chceš, aby ten člověk si naučil pracovat s penězma, aby nabral zkušenosti, aby neměl prostě všechno jistý, protože já to taky neměl jasně jako jednoduchý, ono to zní jako že je to něco hrozně těžkého být kadeřníkem, ale vydobit si tu klientelu, jo, ke mně už chodí nějací lidi a když řeknu, mám svůj salon, víc lidí bude chtít přijít a já mu řeknu, dobrý, já nemůžu, ale může brácha. To nechci. Já chci, aby si to jako vydobil sám, aby ty lidi šli za ním, za jeho jménem a ne za mým jménem. Takhle, jak to říkáš, tak to zní, měl třeba ty nějakýho mentora v životě, kdo tě třeba přesně tenhle přístup naučil, nebo jsi to vyšlapal sám? Asi jo. Asi hned ten první vlastně kadeřník, u kterého jsem pracoval v Budějovicích, hned po škole. Jmenoval se Karel Dražan, tím ho zdravím, Karlíka. Za mě jeden z nejlepších kadeřníků v republice. A pak je druhý, můj takový jako mentor, tím je Milan Kotlarů, to je kadeřník z Budějovic, u kterého jsem dělal ve Vousu právě, v tom holičství v Budějcích. Tak to jsou takový 2 kadeřníci, ke kterým zhlížím. Jo, že oba dva jsou jako neskutečně pilní, pracovití, a rozdali by se pro ty svoje kadeřníky, kteří tam pracujou, a to se mi na nich líbí. A bavíme se jako o kadeřničině přímo. Jako, jo. Pak jsem samozřejmě dělal u Tomáše Arsova, dneska strašně profáchlej jako kadeřník, že jo, má svůj brand, svoje přípravky, všechno, takže u nich jsem pracoval a tam to bylo taky super, samozřejmě. Ale s tím jsem neměl třeba takový vztah jako tady s těma 2 kadeřníkama. Vzpomeneš si třeba na nějakou radu, co ti dali dobrou, který se držíš? Buď sám sebou. To mi řekli. To je super. Ať se nesnažím být jako oni. Ať vlastně jako mám svůj styl, ale ať dělám jako to podobně, ale furt po svém. Ať jsem sám sebou. Protože vždycky to know-how je nejlepší, že jo.
ty se můžeš naučit XY střihů, ale když do toho nedáš nic svýho, tak to stojí prostě za prtom potom. To srdíčko, tu duši? Srdíčko, navždy ulice, brácho. Myslím si, že jsi člověk, co je sám sebou. A jsi originální, protože ještě další věc, co o tobě vím, tak jsi jeden z 5 trenérů, nebo z 5 rozhodčích moderní gymnastiky v Česku. Říkám to správně. Googlil. No. Šel až na 3. stránku Google. To si myslím, že jsem až tak na 30. No, a říkám to správně. 5. jeden z 5. Jo, myslím si, že je nás 5 jako rozhodčích moderní gymnastiky. Jak se jako k tomuhle dostaneš, že to jako neznám moc lidí, že čau, já dělám moderní gymnastiku. Hele, je tady hodně trenérů i rozhodčích sportovní gymnastiky. To je i klučičí sport, sportovní gymnastika. Když to moderní gymnastika je holčičí sport, takže samozřejmě jsem se k tomu nemohl dostat tím, že bych stál někde a koukal na holčičky, že to asi ne. Ale okay. Ne, moje manželka je majitelkou oddílu a vlastně ještě v době, kdy neměla svůj oddíl, tak jsem s ní na ty závody jezdil a byl jsem jí takovou jako podporou. A ten sport je extrémně náročný a mně se to hrozně líbí, ten sport. Takže když si zakládala svůj oddíl, tak jsem souhlasil s tím, že si udělám zkoušky na rozhodčího, který jsem vlastně letos obhájil po 4 letech. Gratulace. Děkuji. Jaký to je být vlastně třeba i v tomhle trošku jako ženském prostředí, že seš? Jak je to, a zároveň to kouzelnější, ne? Mně to jako nevadí, takže jo, já jsem zvyklý z kadeřnictví být mezi ženskými. Právě, že tam jako vkládáš vlastně i tu psychologickou část svůj, tak? Jsem s tím úplně v pohodě. Tam nepracuješ s dospělýma ženskýma, že jo? Tam pracuješ s dětma, takže to je práce s dětma. Takže je důležitý mít i nějakou jako empatii k těm dětem a já v tom oddíle jako nemám extrémně nějakou funkci, já tam vypomáhám, jsem spíš jako asistent její, takže všechno si vede jako Klára sama. Klára manželka, zdravím, miláčku, ahoj. A celý je to jako její práce, já jsem tam takovej ten, jako, že jí jako pomůžu, podpořím a dělám toho rozhodčího, no. To je super. Jako snažím se jí nezasahovat do nějakých jako rozhodnutí, nic, to všechno je její, protože fakt začala úplně od píky, úplně z ničeho. A začala s 2 děvčaty, s 2 holkama, s 2 děvčaty. Střih. S 2 děvčaty. Dívkami klidně. S dívkami. A dovolím si říct, že dneska má asi 35-40 dětí, což je super. Hezky. Zní to, že jsi taky úplně podporující manžel, to je paráda. Jo, tak jsou tam samozřejmě jako okamžiky, kdy jako tam vznikne neschoda, jo, že prostě bych se na to taky vyprdnul, protože je to extrémně náročný na čas ten sport a někdy už takový ten syndrom vyhoření, že jako si říkám, proč už to dělám, protože vlastně jako proč? Jako kvůli manželce, kvůli dětem. No. Ale potom vlastně tam přijde ten náboj, že si řeknu, tyjo, vlastně ona je v tom strašně dobrá, tak ji v tom chci podpořit a pak jsem zase v tom v pohodě. A to je takový, to je asi u všeho. Každý to má prostě v práci, že jo. Taky jsem měl v kadeřničině syndrom vyhoření, že jsem si prostě říkal, já půjdu do Německa dělat prostě zedníka. Budu mít stejný peníze v úvozovkách, ale budu mít čistou hlavu, nebudu muset řešit to, že mi někdo nepřišel, to, že někdo tamhle se na mě zapomněl, to, že někdo je na mě naštvaný, že mu nedám termín. Myslím, že se rozhodl správně, že to děláš, jak to děláš. A když si nabrň ten čas, tak seš hudební interpret, nebo seš rapper, nebo jsi zpěvák, a nebo seš majitel labelu, nebo spolumajitel labelu, nevím, jak to je. Mě to tetování zaujalo, víš, je to houslový klíč, ne? Ano. Ano, tak to mi musíš vysvětlit. Hudba mě doprovází celý život. Už od dětství jsem jako zpíval ve školce, ve škole, na všechny jako takových těch školních představení, že jo. Vždycky jsem byl ještě s jedním kamarádem právě, mým Ráďou Rafaju, můj svědek, jeden z nejlepších kamarádů. On je majitelem našeho labelu, nebo jeho labelu In Ghost Label. Pár písniček jsem s nima udělal, na nějakých se ještě jako pracuje, jsme normálně na Spotify, všude, normálně In Ghost Label, všichni to všude najdou. Do popisku. Přesně tak, odkaz, všechno bude. Puste si kluky. Instagramy, spamy, jo. Sdílej, lajkuj, komentuj. Takže, jo, nenazval bych se asi úplně jako skladatelem. Něco složím, ale nemyslím si, že bych toho měl tolik, abych se tímhle mohl nazvat. Umím zaspívat, umím relativně zarepovat, v ničem nejsem profesionál, to rozhodně ne, ale baví mě to. Baví tě to. Ale toho času je na to tak strašně málo, že to nedělám tak asi, jak bych chtěl. Měl jsem takový plán,
minulý rok, než jsem oslavil 30, že udělám mixtape. To je mixtape. Tak mám 2 písničky. A kolik by jich tam mělo být? Většinou bývá tak do 10 písniček, no. Tak mám 2. A už mi běží 31. rok. Tak to mám skluz. 35 nám to vydáš? Ke 40. Jo, nebo. taky může být. V rámci té hudby, tam bys třeba měl vzora, idola? Ty, abych tě typoval úplně totálně nějaký jako Rytmuse třeba, nebo tak něco. Ale Paťo byl takovej jako vzor, že jo, ale to je snad jako každýho mladýho kluka, který jako chce dělat hudbu Paťo. Ale asi nemám vzor, to určitě ne. Jako jsou interpreti, co se mi líbí, jo, o tom žádná. Dneska třeba mě hrozně moc baví ten Ben's Bone, Beautiful Things, tu písničku hrozně známou udělal. Teď nevím, jestli je Bones Bands nebo Bands Bones, teď bych kecal. Teď tě neporadím. Hrozně známou písničku má teďka, všude ji hrajou v každém rádiu a sledoval jsem i ten jeho jako průběh, ten růst jeho hudební a začal prostě v americkém Idolu, jako je dneska jako Československo hledá superstar a tam přišel poprvé, Katy Perry byla v té době jako porodkyní a ona mu říká, ještě než začal vůbec zpívat, ty budeš idol. A dneska je idol. Před několika týdny vystupoval někde v Americe a dovolil si zaspívat písničku od Queenu Bohemian Rhapsody a Brian May, že jo, mu tam přímo zahrál. Hezky. Normálně jako neskutečný to bylo. Takže to evidentně podcenil. Přesně. Jako fakt jako bombastický zpěvák za mě. A je osobitej, že se na nikoho jiného nehraje. Má svůj styl, takže to bych jako, co se týče jako zpěváka, si myslím, že on by mohl být nějakým tím jako vzorem, ale je mladší jak já, takže jako bych mu měl být vzorem já, že jo. Nutně nevadí. Měl bych mu být vzorem já. Ale tak. Takže good luck with that, jako jo, ale proč by ne, všechno je možné. Tak. Jak jsi zmínil toho Rytmuse, tak mě právě napadlo, že myslím, že říkal, všetko si robím sám a mě to vrací zpátky k té kadeřničině. Ano. Stříháš se sám nebo svěříš se do rukou někomu? To je se sám. Aha, tak jakože nedůvěřuješ prostě, když jsi s někom. To by nebylo o tom, jestli důvěřuju nebo nedůvěřuju. Tam já to mám tak na 4 s časem, že prostě já skončím v práci, vyzvedávám dítko, pak máš nějaký aktivity, snažím se přijít občas jako manželce na ten trénink s tou gymnastikou. Do toho ještě se snažím jako hrát nějakým stylem fotbal, jo, klasický. Vím, že vypadám jako na americký fotbal nebo rugby, ale snažím se hrát normální fotbal. Takže toho času na to jít k někomu je málo. Takže prostě, když mi někdo nedorazí ke mně a já už vidím, že vypadám jako hrozně, tak se ostříhám nebo oholím. Takže jestli jsem byl za posledních 5 let 2krát u někoho, 3krát, do toho mám, promiň, že ti skáču do řeči, máme učenku, holčinu, která k nám jako dojíždí, tak ta mě stříhala 2krát teďka za poslední 2 roky. Ale jinak se stříhám fakt sám, no. Jak to jako děláš? Víš, že to nedovedu jako představit. Že jako fakt jako si děláš ten low taper fade nebo něco, víš, že? Tak všichni vidí, že těch vlasů na hlavě mám málo, takže ono to moc práce není. Ale jo, hele, je to vlastně jednoduchý, oni v tom všichni hledají hroznou složitost, ale prostě vezmeš do jedné ruky zrcadlo, do druhé strojek a vlastně jedeš. Koukáš do tohohle zrcadla, jedno je za tebou a ty přes to zrcadlo, do zrcadla koukáš a prostě se stříháš. Nic těžkýho, fakt to není těžký. Já jsem z toho docela... Viděl jsem videa a dneska jsou fakt jako virální, že je prostě vidělo milion lidí, kde se fakt chlap stříhá sám v kadeřnictví. Vidělo to třeba 10 milionů lidí. Já jsem to dal jednou na Instagram, že jak se stříhám sám. Tyjo, nevidělo to ani 500 lidí. Říkám, jako proč? Hodíme a přitom to bylo hrozně dobře jako natočený. Jo? Bylo to zrychlený, dobrá hudba, všechno. Tak trvá to aspoň díl, ne? Když to jako, nebo ten časově jak normální účes? Vůbec, já se ostříhám extrémně rychle. Jako standardní pánský účes, když ke mně někdo jde a chce fakt jako jednoduše ostřihat, nechce vousy, chce jenom vlasy, tak celkově ten proces trvá 35 minut. Já se ostříhám za 15. Sám sebe.
Míro, seš dobrý. Líbí se mi to. Ale samozřejmě ze začátku to bylo taky jako složitější, že jo, jsem našel, jak mám pokrčit ruku, jaký tam mám vložit a tohle. Pardon. Takže jako ze začátku to taky trvalo těch půl hodiny. Dneska za 15 minut to mám svouklý a za 25 minut to mám s vousama. Máš prostě, nabil si životem nějaký skill a evidentně se to projevuje i tady. Jo. To je pecka. A vzhledem k tomu, že už jsme u závěru, máš nějakou třeba radu, ať už mladým kadeřníkům, nebo někomu, kdo prostě by chtěl dělat podobnou věc jako ty, co bys poradil začínajícím, když by se spodíval na toho Míru třeba před těma 11-15 lety, co bys třeba ty udělal jinak, nebo co bys poradil lidem? Ale já bych asi za svůj život nic nedělal jinak. Všechno je tak, jak má být, každý prostě si musí projít vším, co se mu namane. To asi jo, to bych takhle řekl. A chyťte se příležitostí, které vám jsou jako daný. Nikdy nevíte, jestli je to ta správná nebo ta špatná. Prostě zkoušet, jít, padnout na kolena, vstát. Já jsem se chytil příležitosti v kadeřnictví, kde jsem. Před těma 10 lety mě oslovil majitel toho salonu, že hledají někoho do kadeřnictví. Já jsem párkrát ostřihal v tom bývalém kadeřnictví a udělal jsem asi za tu dobu nejlíp, co jsem mohl, co se týče jako branže. Prostě jsem šel samozřejmě a mít ještě někoho, kdo vám bude oporou. To je důležitý. Protože nebýt třeba jako fakt manželky, tak asi bych to rozhodnutí neudělal. Opustit salon, jít do jiného salonu, na živnost, začít úplně jako od nuly, tak to jako mít tu oporu. Člověka, co ve vás věří. To se mohl říkat Itálevi takhle. Mít oporu, co ve vás věří. To je krásná myšlenka. Míro, já ti hrozně moc děkuju za rozhovor a bylo to super s tebou. Děkuju moc krát. I všem tady. Amen. Napadá vás nějaká zajímavá táborská duše s příběhem, který by měl zaznít? Někdo, kdo se v Táboře narodil nebo je s ním jinak spojen? Dejte nám to do komentářů nebo do zpráv. A nebo si třeba i vy chcete nahrát svůj vlastní podcast. Zajděte do táborského Metamorfa a nechte zaznít i svůj hlas.